Kapitola 24. Který? Nura byla nadšená, že se má setkat s personální vedoucí Heliosu. Bylo plánováno, že se má setkat i s prezidentem, ale on onemocněl. Namísto něho se k setkání nabídla Zhouhu, jeho personální vedoucí. Nura byla jistým způsobem ráda, že bude mluvit se Zhou namísto s prezidentem Stentnem. Méně tlaku. Bylo časně ráno pár minut před 8 hodinou. Mají se setkat během snídaně v prezidentském apartmá na 7. podlaží. Doktorka Moralisová doprovodila Nuru ke dvojitým dveřím a jemně zaklepala. Pamatuj, na jakoukoliv otázku můžeš říci ne. Jestli tě požádají, abys udělala něco, co nechceš, řekni jim pravdu, ale udělej to hezky. Buď čestná, dobře? Dveře se otevřely zrovna ve chvíli, kdy Nura pokývala na souhlas. A toto musí být Nura. Já jsem Zhou. Pojď dál, snídaně je připravena. Otočila se na doktorku Moralisovou. Přidáte se k nám? Zhou měla na sobě černý kostým s bílou blůzou a bílé papuče. Doktorka Moralisová natáhla svou paži a potřásla Zhou rukou. Já jsem doktorka Moralisová. Ne, jen jsem ji tu dovedla. Až bude hotova, jen mě prozvoňte a já se tu zastavím a vyzvednu ji. Máte představu, jak to bude dlouho trvat? A nedělejte si starost, můžu Nuru dovést, kam si budete přát. Dobře, to bude skvělé, můžete ji pak dovést do mých kanceláří. Dobře, Nuro? Nura se usmála a přikývla. Doktorka Moralisová poplácela Nuru po rameni, otočila se a odcházela pryč chodbou, jako by šla pozdě na schůzku. V FRC bylo požadováno, aby děti do věku 14 let byly doprovázeny dospělým. To bylo jedno z pravidel, které Eleanor vytvořila před 6 lety, kdy se objevil případ, že mladá studentka byla obtěžována starším studentem. To byl jeden z budíčků pro celý personál. IQ nesouvisí s morálkou. Brilantní mysli jsou brilantní myslitelé. Pojď dál do jídelny, pokynula Zhou. Všechno už jsme připravili. Máš hlad? Nura pokývla. Můžeš se posadit tam. Zhou ukázala na boční židli poblíž čela stolu, který byl prostřen bílým ubrusem a elegantní porcelánovou soupravou nádobí. Na každé straně místnosti byly 2 sluhové, kteří drželi stříbrné podnosy s lahodnými výpary. Doufám, že máš ráda lívance. Nikdy dříve jsem o nich neslyšela, řekla Nura. Jsou vypěstované nebo udělané? Převážně udělané, ale jsou jako chleba, nebo tak nějak. Dáváme na ně sladkou polevu, které říkáme sirup. Ta je ze stromů, chutná trochu jako med. Ale dělají ji stromy, ne včely. Správně. A dobře, těším se tedy, že vyzkouším lívance se sirupem. Myslím, že mi budou chutnat, protože já miluji chleba s medem. Jídlo bylo vynikající. Nura jedla s entuziasmem. Poté, co dojedli,
oznámila s velkým přesvědčením, že lívance jsou její oblíbená snídaně. Během snídaně si povídali o tom, jak se Zhou stala prezidentovou personální vedoucí, jak Nura přišla do FRC, jak vypadala její vesnička v Íránu v porovnání s velikostí Pekingu, kde vyrůstala Zhou. Srovnávání jejich života ve velkoměstě oproti vesničce bylo pro obě fascinující. Konverzace nenuceně plynula jako klidná řeka. Poté, co dojedli, Zhou dovedla Nuru do obýváku, kde se posadili na pohodlnější křesla, potažená červeným sametem. Už se setkala s Teranem Kánem? Zeptala se Zhou. Ano. Líbí se ti? Velice. Vy jste se s ním setkala? Jednou, v domě prezidenta Stentna, ale tou dobou nemluvil moc anglicky. Zhou se usmála a potom si nalila čaj. Víš, co je to Mahdi? Už jsem slyšela ten pojem, odpověděla Nura. Proč? Nemá to žádný zvláštní důvod, jen mě to zajímá. Ne, to je víc než zájem, řekla Nura a kroutila hlavou. Věříte, že Teran by mohl být Mahdi a ptáte se mě, protože doufáte, že mám pro tyto věci cit, protože pocházím ze stejné oblasti. Takže ty jsi jasnovidná a léčitelka. Jen používám logiku, zastyděla se Nura. Dobře, dobře. Předpokládejme tedy, že tvá logika je správná. Myslíš tedy, že jím je? Nikoliv kvůli proroctvím. Proč? Nura si odkašlala a trochu hlouběji se usadila do křesla. Dobře, takže za prvé, soudný den nastal před 12 lety. Mahdi měl vládnout po 7 nebo 9 let před ním. Teran na to není dostatečně starý. Za druhé, má modré oči. Mahdi musí být čistokrevný. Za třetí, on je Balučián. Za čtvrté, jeho jméno je Teran, nikoliv Mohamed. A v neposlední řadě, Teran nemá žádné znamení na své pravé tváři. Měl by mít mateřské znaménko ve tvaru hvězdy. On nemůže být Mahdi, protože jinak by se proroctví úplně mýlila. Ukončila své odůvodňování pokrčením ramen a dobře nastrojeným úsměvem. Ale v tom proroctví žádná z těch věcí, které jsi vyjmenovala, není. A věří Teran, že je Mahdi? Zeptala se Nura. Na to se musíš zeptat sama. Nura přikývla, jako by si udělala mentální poznámku, že to má udělat. Kdo napsal toto nezveřejněné proroctví a odkud pochází? Jeho autor či autoři nejsou známí. Existuje několik svazků, kterými jsou ta proroctví tvořena. Existence Mahdi je jenom částí celkového obrazu, který je v těchto proroctvích prezentovaný. Byla objevena v roce 118 našeho letopočtu. Má se za to, že jsou egyptského původu, zapsané jedním z jejich vysokých knězů, kterým to nevíme. Víme, že drůzové je schovali v podzemních jeskyních pod horou Mount Hermon.
Jestli je to, co říkáte, pravda, jak to, že jste četla tato proroctví? 2 roky před Sanrotem z Vatikánu zběhl jistý kardinál. On věděl o soudném dni. Věděl, co se stane. On četl text těchto proroctví. Nesouhlasil s papežem a pontifikační radou, kteří požadovali, aby to nebylo sdíleno. Jak to Vatikán zjistil? Zhou se odmlčela a pečlivě volila svá slova. Získal je staromódním způsobem. Koupili je. Byli jedním z jejich ceněného majetku. Ale toto proroctví nebylo bráno příliš vážně, protože, jak vidíš, všechno, co prorokovalo, se mělo stát v našem čase. Toto byl čas, na který bylo zaměřeno, na 21. století. Proč? Protože to je čas, kdy lidstvo bude vytrženo ze svého spánku a bude mu ukázán skutečný svět, jak vesmír vytváří vědomí a nic jiného. Bude to velmi bouřlivá doba ve všech oblastech života. Do této doby budou zrozeni 3 lidé v samém předvečeru doby, kterou to proroctví nazývá solární doba. A kdo jsou ti 3? No, Mahdí, Kristus a Antikristus. Ticho v místnosti blýskalo v paradoxu ke vznešenému dialogu a tlumenému cinkání nádobí, umývaného kuchyňským personálem. Nura seděla ohromena tím odhalením. Hlas z Hou byl měkký a jistý. Kardinál, ten, který zběhl, v průběhu času fotografoval ta proroctví a ukládal je na tajném serveru na platformě Cloud, ke které měla NSA přístup přes zadní dveře. Oni našli ty fotografie a začali se o ně zajímat, ačkoliv to bylo spíše ze zvědavosti, než z čehokoliv jiného. Tento kardinál udělal přes 1200 fotografií, které obsahovaly celé to dílo. Když kancelář NSA učinila ten objev a doručila ho do kanceláře ve Virginii, byl dále předán zvláštnímu podvýboru Senátu a ten nebyl veden nikým jiným než Trevorem Stantonem. Prezident Stanton byl tou dobou senátorem. To on připravil zběhnutí toho kardinála, který se potom stal spolupracovníkem americké rozvědné sítě a dobrým přítelem prezidenta Stantona. Nura už nemohla déle udržet svůj jazyk. Proč mi to všechno říkáte? Známe všechny ty 3 děti, které se narodily na stejných souřadnicích, všechny ve stejném čase. Zatímco přesný čas Teranova narození neznáme, já věřím, že je totožný se tvým časem a s časem narození chlapce, kterého jsme také identifikovali a který je momentálně v Německu. Nuře se rozšířily oči. Říkám ti to, protože věřím, že ty jsi v tom proroctví. Jen nevím, kterým z nich. Kterým z nich? Zhou si lokla čaje a podívala se přes svůj šálek do očí Nury. Mahdí, Kristus nebo Antikristus? Nura se nepohodlně zavrtěla v křesle.
dívala se do očí zhou a na okamžik či dva je studovala a pokoušela se odhalit její záměr. Proč tolik důvěřujete proroctví, které je téměř 2000 let staré? Zeptala se Nura. Já mu důvěřuji, protože v tom, co jsem si přečetla, nevidím žádnou náhodu. Vidím jasný plán. Jak jsem již řekla, to proroctví začalo být bráno vážně až poté, co se přihodil Sunrod. Proč? Protože solární doba je jen první knihou. Celé to proroctví začíná 12. června 2021. Tvé datum narození. Neexistuje způsob, jak ověřit věrohodnost toho proroctví, než tím, že to, co prorokuje, se stane. Za posledních 12 let bylo značně přesné. Protože bylo přesné ohledně Sunrotu a my jsme objevili ty tři děti, které vyhovují profilu tří postav v tomto proroctví. Byla bych hloupá, kdybych to neskoumala. Ví prezident Stanton, že mi toto říkáte? Za celou tu dobu sebou zhou poprvé trochu trhla. Řekněme, že ví, že se s tebou setkávám a ví, že se o tyto věci zajímám. Ale věří on, že já jsem jednou z těch tří postav, které jste zmínila? Zhou zakroutila hlavou. Tuto víru se mnou nezdílí. On vidí brilantní děti. Úžasně brilantní děti, které pocházejí z jednoho souboru souřadnic a které byly zrozené v předvečer Sunrotu. Přesně jak to vyjevilo proroctví a racionalizuje si to jako náhodu. Zhou se trpce usmála a podívala se na Nuru. A víte proč, slečno Jonan? Nura zakroutila hlavou. Protože to proroctví říká, že nejvyšší vůdce bude zabit ve 12. roce. On je zde popřen. To je ten důvod. Kdyby přijal, že ty a Teran jste těmi, koho to proroctví plánuje, pak by také musel přijmout, že během příštích 5 měsíců zemře. A to je těžký plán, dokonce i pro někoho tak silného, jako je náš prezident. Já nikde v tom proroctví nejsem zmíněna. Následkem toho je pro mě snazší být objektivní. Přerušilo je pleskání kroků a potom zdvořilé odkašlání, jak se jeden ze sluhů přiblížil k obývacímu pokoji. Promiňte, že vás přerušuji, ale budete potřebovat ještě něco dalšího, slečnohu? Ne, díky, Alberte, jsme v pohodě. Pak vás necháme v klidu. Sluha se trochu uklonil a odešel. Zhou vrátila svůj pohled na Nuru. Jaký z toho máš pocit? Nura vzdychla a trochu zkroutila svá ústa. Nějaká vize viděna před 2000 lety nějakou neznámou osobou. Žije pod horou, je koupena papežem, pak je odhalena rozvědkou na cloudu a najde si cestu k budoucímu prezidentovi, jehož personální vedoucí doručí malou její část dívce z Iráku. Nura se podívala pryč a zírala do nezaměřené reality. Cítím, že je to zajímavý příběh, ale necítím se být jeho součástí,
Myslím, že v proroctví nevěřím. Proč? Zeptala se v nevíře zhou. Čas není zrcadlem osudu. Snad kdyby jsi něco z toho přečetla, nabídla zhou. Změnila bys svůj názor. Já věřím, že události mutují v závislosti na vědomí. Vědomé vnímání může změnit to, co se děje. Události nejsou pevně dané v čase, jako fotografie visící na šatní tyči. Nikdo se nemůže podívat a s jistotou vědět, co se v budoucnosti stane. Hlas Nury se velmi ztišil. Jak bych mohla věřit proroctvím, kdybych věřila tomuto? Zhou nemohla skrýt své zklamání. Pak tedy předstírejme, že jsme tuto konverzaci nikdy neměli. Nura stuhla. Mám na mysli, že se o ní nikomu nemáš zmiňovat, Nuro. Dobře? Nura se nepohnula, ani nepromluvila. Nuro, já trvám na tom, aby si ponechala tuto konverzaci jako soukromou. Právě jsi řekla, že ničemu z toho nevěříš, takže budeme předstírat, že to je všechno fikce, což pro tebe zjevně je. Souhlasíš? Nura z nechutí přikývla. Dobře. Zhou si sáhla do své kapsy a podala Nuře vizitku. Kdybys někdy změnila svůj názor, můžeš mi zavolat na toto číslo, dobře? Nura již s větším zaujetím přikývla. Dobře, díky. Odvedu tě zpět do kanceláře doktorky Moralisové. Znáš cestu, že? Nura přikývla a pak se postavila. Můžu se vás na něco zeptat? Jistě. Jestliže věříte tomuto proroctví a věříte, že jste identifikovala tři hlavní postavy, jak je nazýváte, kterou z nich myslíte, že já jsem? Mahdi už jste vybrala. Teran. Takže zbývá Kristus a Antikristus. Podle vás, kterým z nich jsem? Když Nura mluvila, její hlas měl kvalitu moci, jemné, ale nepopiratelné. Najednou někde v dálce zakřičel tlumený hlas. Zhou, zhou! Moment! Zhou zvedla svůj pravý ukazováček a rychle se otočila do chodby. Ticho zaplnil tlumený, avšak nepopiratelný zvuk něčího zvracení. O několik minut později Nura slyšela tlumené hlasy, které byly čím dál hlasitější. A tak tady je, oznámil prezident Stanton, když vešel do obýváku. Měl na sobě mačkanou modrou košili, černé kalhoty a černé ponožky. Na krku měl velký obvaz. Oči měl červené. Vypadal nemocně. Šel strnule k Nuře a uklonil se jí. Potřásl bych ti rukou, ale doktoři říkají, že mám chřipku nebo otravu jídlem, to si nejsou jistí. Ale pro jistotu se budu držet v povzdálí. Pobavili jste se dobře se Zhou? Ano, bylo to báječné. Usmála se Nura a přikývla až příliš zaníceně, ale nemohla si pomoci. On není tak mocný. Nura ukázala na obvaz na jeho krku. Jste v pořádku? Jen nehoda při holení, zasmál se.
Nedával jsem pozor. Multitasking, znáš to. Mnoho věcí najednou. Podíval se na Zhou a potom vrátil svou pozornost na Nuru. Dobrá, vím, že jsi zrovna byla na odchodu, ale já jsem se s tebou chtěl setkat. Těšil jsem se, jak uslyším o všech tvých příspěvcích naší práci, Nuro. A jestli můžeš něco udělat, přimluv se u Terana Kána. Stanton ze zvyku mrknul. To bude taky skvělé, my opravdu potřebujeme jeho pomoc. Nora pokývla. Jistě. Můžu pro tebe něco udělat? Zeptal se prezident Stanton a třel si čelo. Nora byla dočasně paralyzovaná. Nejmocnější člověk na zemi se jí ptal, jestli něco potřebuje. Byl to prakticky džin. Ráda bych více chodila ven, vidět venkovní svět. Ukázala nahoru a s nadějí v očích přikývla. Dobře. Stanton si třel bradu a dával si dobrý pozor, aby se nedotkl obvazu na krku. Podíval se na svou personální vedoucí. Zhou, podívej se na to. Ti mladí lidé se potřebují dostat více na čerstvý vzduch a spojit se s přírodou. Uvidíme, co pro to můžeme udělat, dobrá? Prezident začal vypadat nedobře a spěšně se omluvil. Zhou ho vedla pryč chodbou, zatímco Nora zůstala v obýváku. Když se Zhou vrátila, pokoušela se nasadit úsměv, ale Nora viděla, že je něčím rozrušená. Je v pořádku? Zeptala se Nora. Je to velmi silný muž, neměj obavy. Jen chřipka. Byl včera venku a bylo chladno. Pravděpodobně něco chytil. Při jeho práci je mnoho stresu. Lidé to neocení, dokud nesedí tam, kde já. Nora s pochopením přikývla. Zhou položila svou paži kolem ramene Nury a šla s ní ke dveřím. Jsem si jista, že bude v pořádku. Půjdu s tebou do kanceláře doktorky Moralisové. Zhou za nimi zamkla dveře, otočila se s nataženou rukou a promluvila svým nejveselejším hlasem. Veď nás! Ušli asi 20 stop, když Zhou promluvila. Promluvím s Eleanor, aby tě pouštěla častěji ven. Jak často chodíš ven? Vůbec. Skutečně? Ano. Nora vypadala překvapeně, že Zhou je překvapená. Dobře, to tedy musíme změnit. Dalších 50 stop šli v tichu. Vím, že jsem nezodpověděla tvou otázku, řekla Zhou. Myslím, že jsem nepředpokládala, že ji položíš. Neumím si představit, že bys vůbec uvažovala o tom, že tě vidím jako antikrista. Zhou vrhla úsměv. To, co nechápu, je, jak je možné, že bys to nevěděla. Jak by takový stav vědomí před tebou mohl být skryt, když je přímo v tobě? Prošli kolem malé skupiny pomalu jdoucích chodců a jak je míjeli, zůstali potichu. Možná jsem obzvláště hustá, nabídla Nora. Nevím, necítím v sobě nic tomu podobného. Krom toho, proč by do mě Kristus vstupoval? Já jsem obyčejná muslimská dívka. Vaše proroctví je mylné. Ale ty víš, že nejsi obyčejná dívka,
protestovala Zhou. Možná jsi byla vychovávána jako muslim, ale jsi léčitel s IQ přes 248. Na této planetě není nikdo další jako ty. A jak to víte? Zhou zvažovala tu otázku. Neočekávala odpor. Jak již jsem řekla, máš mou vizitku. Zavolej mi, pokud si o tom budeš chtít více promluvit. Možná máš pravdu a já se možná mýlím. Čas ukáže, co z toho. Doufám, že já mám pravdu, pomyslela si Zhou.